Hezký den. Mám tady před sebou dva ovocné džusy a jablko. Ačkoliv oba ty džusy jsou ovocné, přece jenom ten vliv těchto džusů je zcela rozdílný na náš metabolismus. Ten pomerančový džus má jiné složení totiž z hlediska fruktózy, ovocného cukru a glukózy než jablečný džus. Jablečný džus dá se říct, že je jeden z nejméně vhodných nápojů, které můžeme pít. A je rozhodně horší než jablko, samozřejmě, protože ovoce v celku, pokud ho jíme, a není důvod, proč ovoce nejíst, ale ne rozhodně v takové míře, jako se doporučuje. To znamená, jestli hodně ovoce zeleniny není úplně platné, jestli dost zeleniny a některé ovoce. Jablečný džus oproti pomerančovému džusu má nevýhodu jednak ve větším množství, celkově množství cukru. To znamená, že když si vezmeme takovou standardní porci ovocného džusu nebo množství, jako je 250 ml, tak máme až 8 lžiček cukru, což je v podstatě maximální doporučené množství z hlediska přidaného cukru. My v tom jablečném džusu nemáme přidaný cukr, pokud, pokud kupujeme kvalitnější, ale máme tam volné cukry. A problém je, že ta glykemická nálož toho jablečného džusu je vyšší než toho pomerančového džusu nebo některých jiných džusů, jako ideálně samozřejmě nejlepší ovoce, bobulovité ovoce, které má toho cukru nejméně. Ale v tom ovocném jablečném džusu. Zejména tady ten třeba druh, který mám, je z koncentrátu. Takže to množství těch kalorií, ale zejména teď těch sacharidů, je zdánlivě nízké, protože tady zrovna u těch 200 ml je to 11 gramů a z toho cukru tedy téměř stejné množství, protože ty volné cukry tam převažují. Problém je, že ten koncentrát, ten jablečný džus je naředěný. To znamená, to, co se odpaří během té přípravy, toho lisování. Samozřejmě on je potom ještě pasterovaný, takže tam ty účinné látky, ty vitaminy a polyfenoly tak ani výrazně nejsou oproti třeba těm slazeným nápojům. Ale to, že je doplňovaný vodou, samozřejmě snižuje množství těch cukrů. Ale ještě jiný problém s jablečným džusem je v tom, že ten poměr, a to se týká i některých sladidel, které se považují zdánlivě za zdravé, jako agáve syrup například, má velké množství fruktózy ovocného cukru a menší množství glukózy. Ten pomerančový džus má ten poměr zhruba 1 ku 1. To znamená, ten negativní vliv na metabolismus je menší. U toho jablečného džusu je dvakrát tolik fruktózy ovocného cukru. A proč je to problém? Protože my, když sníme jablko, tak se nám v podstatě. V, střeba, v tenkém střevě a nedostává se ta fruktóza do, do, tlustého střeva, neovlivňuje střevní mikrofloru. Já se často zmiňuji ve videích a i v knížkách o důležitosti střevních bakterií. A věci zjistili, a to je vlastně poměrně nová věc, že ten jablečný džus vlastně dá se říct projde eh, trávícím ústrojím do tlustého střeva, a nevstřebá se dostatečně v tenkém střevě, protože ten organismus a to tenké střevo, ty střevní buňky nejsou nastavené na takové množství fruktózy v tekuté podobě. A ta fruktóza, ten ovocný cukr, projde do tlustého střeva, kde narušuje střevní mikroflóru a v podstatě umožňuje přerůstání některých škodlivých bakterií, které zpracují tu fruktózu, protože náš střevní mikrobiom není nastavený z evolučně genetického hlediska, aby zpracoval takovéto množství fruktózy ovocného cukru, například z tohoto jablečného džusu. To znamená, problém těchto džusů ovocných, které se často považují za zdravější než slazené nápoje, jako je kola, je zdánlivě zdravější nápoj, v podstatě ani z hlediska množství cukru, ale ani z hlediska působení na tu střední mikroflóru. Není lepší, ba naopak může být ještě horší. To znamená, je lépe opravdu, pokud si chcete připravovat ovocné džusy, tak pít ovocný džus čerstvý, čerstvě lisovaný nejlépe doma z jablek. Ale i tak počítejte s tím, že to bude větší množství cukrů pro organismus, ale rozhodně i vzhlediska těch polyfenolů, antioxidantů, které tam jsou a té vlákniny, která je v tom čerstvě třeba vylisovaném džusu do jisté míry, protože ten rozdíl v těch studiích byl, i když byl takto jenom ten džus v podstatě čirý, anebo byl zakalený, to znamená, že obsahoval nějakou vlákninu, že nebyl úplně přefiltrovaný a pasterovaný, který ničí vlastně ty účinné složky. To znamená, je lépe pokud už, tak pít spíš kombinaci zeleninové a ovocné šťávy nebo smutí více v té zeleninové podobě, než pít ovocné džusy. A opravdu z těch ovocných džusů ten jablečný džus je jeden z nejhorších právě vlivem na tu střevní mikrofloru.